Tak vítejte u dalšího dílu Let's Play na Botanikulu. Takže mě chybí už sehnat poslední dvě slepice. A jedna, o jedný vím, že je v troubě tady. Tuším, že to je ta trouba, jo. Tady jsou teda opravdu řečeno nějaký tyhle ty černý vrchy, o kterých nevím, co to je. Ale už za ně mám to, takže... No a ona potřebuje teda něco jiného místo té... Místo ty husy, nebo slepice teda. A tady leží něco. Jo, já myslela, že bych si vzala něco z toho kotlíku, ale... Tak budeš to chtít? Tady tu nějakou bobuli, nebo co to je zač? Budeš! To je zdravější, hele. Má trochu. Tak, no a teď teda zbývá ta poslední pakárna. Tuším tady. No. Ach, jich. Složit. Složit slepici tady z těla těch. Já vážně nevím. Už se mi jednou povedlo mít slepičí hlavu i slepičí tělo a neměla jsem k tomu zase nohy a už ani to se mi nepovedlo sehnat znova. Jestli se ty hlavy střídají? No teď to třeba zase se udělalo stejně, tak nějaký systém v tom teda asi je, ale pro mě teda... Teď zase teda skládáme šneka. Pak budu skládat zase žábu. Takže tak. Teď bude žába, jestli dobře rozumím. Ano. No a teď teda by zase měla být kachna. Ne, přitom zase šnek. Tak už jsem si chvilku myslela, že jsem pochopila nějaký systém. No, skoro. Skoro kachna. Ty krása. Zase ne. Ty jo, tak já to nevím. Ale teď se mi povedla postavit aspoň žába. Dokonce mám za ní i ten achievement, no. Dobrý, tak doufám, že mi aspoň ubylo teda z toho stavění. Ne, furt, no, tak to jsem si teda nepomohla. Ach jo. Ale jako furt se mi daří stavět jedny a ty samý, tak jako nějaký systém v tom zkrátka je, ale... Tak nevím, kde se... Ty já zase nevím, tak já zkusím tu horní. Já fakt si teď nepamatuju. Že tam jsou nezadní. Skoro. No. Nemám tě ráda, ani trochu. Tak, pryč odsaď. Ale, už se musím dokonce i naskákali. Tak, všichni domů. No, akorát. Ježiš, ty bláho. Jo. Teď tady budu bojovat s pavoukem. No, neťukej do něj, nebo jsi blbej.
Zlobe byl ten červený. No, tady máme nějaký hieroglyfy. No, lampička. Je, to to je. Nějaký koně. Už, já krávo. Tak těsně vedle. Nevadí. Teď jsem se bych věděla, kde jsem byla, kde jsem nebyla, něco takového podobného. Něco takového podobného skákalo z té krabice. Počkej. Ne, nepruží to. Hotovo. No sice teda nemám tušení, co to jako je, ale nevadí. Tady je nějaký opuštěný. Helmičku by asi potřeboval prý. Dobře, takže budu hledat helmu, si dobře rozumím. Takže tady nahoru. Tady se kouknem. Co to zase je? No, pusť, no! Dej to sem. Na nebezpečný. To jsou teda tvorové. Nějaký musky se světýlkem. Ty krása, takže bych chápala, co mám dělat, to teda jako vůbec ani vzdáleně. Ty, ale můžu jít někam dál? Nemůžu. No, taky nám začal zářit oříšek. Jo, takže já tady budu nějak jako takhle poskakovat, jo? Nebo... Nemůže uhnout. A když skočím takhle? Já, takže já musím se naopak na ně netreflovat teda. No a teď co? Teď nic. A tady nahoru by se dalo skočit nějak? Nedalo. Budu... Já už nemůžu zpátky, kurník šopa. No to jste mě teda nepotěšili. Ty jo, co mám dělat, sakra. Tak počkej, tak... Ještě popojdi, ale zpátky popojdi. Ještě zpátky. Aha, to jsme skočili jinam, než jsem původně jako chtěla, ale... Tak, v tom případě uhni. Tak. A... Ještě nějak... No pojď, pojď, pojď. To je... No co to je za bordel? Jak se zase mám dostat zpátky, teda dál. To jsou teda nápady. Už se odsek. Jo, ale... Hm.
Takže ne, chtěla jsem na tebe skočit. Tak, teď už to bude. No, to jsem si pomohla teda. Modrý lísteček nějaký. Takže nejenom, že hledám nějakou... Ale lísteček se změnil. Máme javor. Takže nejenom, že... Vybíráme helmu, ale ještě i nějaký lístečky. Ani o tom ještě nevíme. Co je tohle? No a dál? Tady se musí jenom skákat asi teda. No, to je výtečný teda, takže... To někam nejde dál, tak já musím kouknout ještě jednou, kde jsme se zasekli. Pňom. To snad ještě horší než ty kuřata tohle. Hele, už. No. Ježkové draky. Dobře, takže tohle posunu pryč. To ale taky není asi úplně, nebo je? Čekej, jak mám přeskočit tu velkou větev? To jsme si asi úplně dvakrát nepomohli, že? No ale... Ty jo. Tak to už pak nevím. Čemu je tady tenhle ten dobrý? Ničemu. Tak ne, ale už se blížím asi tomu, jak to má být. Tak pojď tam vylíz ty teda na ten velký strom. Ty tam nevylezeš. A tady tyhle ty by s tím nějak nepohnuly třeba? Ne, jsou tady napevno. A tohle by mě nějak nepomohlo třeba. Nějakou jako extra sílu skákací, že by mě to dodalo. Jo, aha. No, stejně je to špatný. Tak, ale ne. Šoupni, aha, přestaňte skákat. Ty se šoupni. Jo, počkej, tak ne. Takhle. Takhle. Už. Mám šakáláka, co to je? Ale doufám, že už jako odsaď můžu odejít. Už mě to skákání tady fakt nebaví. Jo. Výborně. Pryč odsaď. Ne. Dobrý. Děkuji. Tak, a už nechci. Tak, to máme dál. Pěkného. Jo, já jsem říkala pěkného. Tak tady to ještě jde.
Ty brďo. Tady se zorientovat, to bude teda taky něco pro mě. Jo, počkej, stát, tady jsme přišli. Tady jsme taky přišli. Ne, tady jsme nepřišli. Tak, každý si zaskáče na jednom. To jsem taky pochopila, dobře. Tak, skočíme teda na ní? Ne. To je nějaká trubka. Ne, takže tam se teda nedostane. Takže nejdřív... Ty brďo. No tak koukneme teda znova sem. Tady jsou ještě další cesty. Jo. Cože? Já to nechápu. A ještě hledám oko teda, nebo co do tohohle? Mária. Pěkný. Aha, tak tady máme teprve ten úkol, že to mám sehnat. Ale už se nedozvím, co to je a proč to je. A odchází se odsud, jo? Kudy? Tady. Fíha. Ježiš, tady je chodeb. Aby si člověk kreslil mapy za chvíli. Jo, tak ten bych chtěl zase tu trubku pro změnu. Dobrý. Ještě jsme nenašli helmu ani, ticho. Tak. Co to je? Co to? Slizáky. Jo, nějaká housenka odnesla tady odsaď světlo, no proč? Proč nemít 150 000 úkolů? Jo, ale to je docela pěkný. Tak ještě ty králíky, ty jsme nedostali. Teď jsem šla úplně jinou cestou, já jsem šla doprava a přicházím zleva. Proč ne? Co zase tohle, nějaký sloně tady. No. Zajímavý. Ty brďo. Jo, to je to, co ona tady chodí trhat. Nějaký uspávadlo teda zřejmě. A nosatec se mi odemknul. Ježkovi. A. No, super. No, výtečně. Ten došáhne jenom k té zelené, tak já nevím, se toho má chytit, nebo... Ty brďa, to je docela hardkorový už tady. Nedošáhne někam. Co tohle? Tohle by tady našlo nějak použít. No tak mapa by tady byla, ale... Úplně dvakrát, že bych se v ní vyznala teda. Tohle nevím, co znamená už.
To jsou vlastně ty, jak jsme se od nich odráželi. Tohle si to ten s tou trubkou. To je brďa. Co mám dělat? Přátelé, asi vaše cesta skončila, jak se koukám. Nevím, čemu je to. Aha. A teď už se dostaneme, tak víš co, počkej. Zkusíme tam teda nejdřív přitáhnout všechno. Už je to k něčemu dobrý, ne? Vesmír. I s měsíčkem. No, což je machinárium. To je malý princ, ne? No, ta lampička. No jasně. Tohle nevím, na co je. Tohle bude ten, to je... Ježiš, teď mi to vypadlo. Samorost. Nebo ne? Je to samorost. Tak tady máme přehlídku her dalších. Tohle myslím taky toho samorostu, ale to se nejsem jistá úplně. Tohle je botanikula. Asi. Nebo ne, toliko v týhle. Vesmír, no fakt se to jmenuje vesmír. Pff, amanita. No, zajímavý, tak hlavně, že jsme se dostali ze spáru. Tady jsme byli, tak to je dobrá zpráva, že jsme konečně doběhli někam. Počkej, tady nechci. Má furt jenom jeden. Čím jsou ty lístky taky, jako vůbec nevím. Tak tady. Jo, tady už nic na to, tady nějaký oko zase ještě chybí. Jo, takže tady. No. Počkej. Aha, tady je ta. Jako chcete mi říct, že já musím takhle... Ježiš, ono se to tam zasekává. A dělej, dělej. No, no. Dělej, nestoj tam. Kudy tady. Dobrý, už tam utekli dost. No pojď. No pojď. No. Tak, na skvělou. Tak, teď kam to patřilo zase? Vůbec nevím. Tady asi ne. Ne, to jsem zase oběhla akorát. Takový ten les tady byl, jo, to je ona. Tak. Co to tady vykvetlo?
A lísteček ještě. Jo, tak tyhle už jsou. To nevím teda, co to je, jaká okurka, ale asi s tímhle. Tak jsem to utrhla. Jo, takže jsme si vzali mičudu, dobrý, jo. Co je zase tohle? Jmenuje se to hlavou ní, no. Tak jo. Dobrý, tak tady ne. Takže sem. Hele. A co to je zase za chapadlo? Lísteček. No, počkej, aha. Jo, tak já tady budu potřebovat použít všechny ty lístečky? Aha. Asi když ho probudím nějak, tak... Co je, ty už nechceš? Tak mi pak dá to modrý vevnitř, což nemám tušení, co je teda nějaká pneumatika. Takže ještě raz, dva, tři, čtyři, ještě čtyři lístečky někde. Tady jsou ty krávy. Co míč? Budete chtít míč? Budete. Voko! To jsem se nevšimla předtím, že seděl na voku. Počkej, tady ne. Ale mu ještě nemám, sorry. Aha, tak přece jenom člověk, tady nějaký ten systém taky najde. Po chvíli. Jo, tady jsme to tak ještě neprohlídli. Ty krása, tady chodeb. No. Ježiš, to jsem úplně hluboko už někdo. Co to? Já chci nejdřív vrátit... Aha, dobrý. Já chci nejdřív vrátit to oko. Kudy k oku? Tady? Ano. No. Aha, tak to jsem teda ale vůbec nečekala. Co to? Zajímavý. Ježiš, já teď můžu plavat do všech stran, tak to mám radost. Něco mi tady cvaklo. Tohleto. No tak zase to, že to není to moc veliký, tak snad se tady nezabloudí. Ale zase něco? Jaká medúza? Ještě níž se tady dá. Jú, hele! Mám něco, co bych jí nabídla, tak to tady teď asi... To se sem asi budu muset vrátit někdy. Co tohle? Já bych ještě tak ještě věděla, kudy ven. Co to je? A že nemá co nemůže ani ptát. Taky slizojit. Ale klikat tady na nic jako nějak nejde teda.
to jde nahoru. No. Tak jo. Takže teď zase nemám žádný věci u sebe. Tohle to jsem našla aspoň zmínku. No, takže jsme objevili další kus botanikuly, jejich velice zajímavého světa. A příště se teda budeme zase dívat dál, co tady ještě mají. Každému asi musím něco dát, nebo co? Tady tomuhle, aby tady mohl lítat. Asi tomuhle, aby to pérovalo. Tomuhle už jsem již dala. Tenhle, aby se mohl houpat. A tomuhle helmu. Tak jo. Tak zatím čau.